plukovník Jaroslav Štefec, pan inženýr, exkluzivně a vlastně urgentně pro kanál Plesk. Asi víte proč. Dobrý večer, pane plukovníku. Dobrý večer. Novinky.cz přišli s takovým titulkem teď nedávno. Fiala, dvojtečka, Putin jaderné zbraně nepoužije. Foltín poskytl rozhovor, taky novinky, autor, redaktor, jakýsi pan Danda, název článku, analytik, dvojtečka, pokud se Západ probudí, Rusko nemá šanci. No a teďkom všechna média točí o tom, že si otestoval ten medvěd, jo, ta země dvojhlavé orlice a rubínový hvězd, jadernou střelu středního doletu, a když jsme teda všichni viděli ty záběry, jak to vypadá v praxi, najednou trošičku se ten narrativ nebo vůbec retorika médií začala proměňovat a teď zase najednou všichni tak jako kdyby vyčkávali, co bude dál, protože se mi zdá, že s tímto se nepočítalo, jelikož se říkalo, že ten Rus jaderné zbraně nepoužije a v těch konvenčních nemá vlastně šanci. A teď na to všichni teda koukáme a říkáme si, tak co to pro Bůh je. A mě zaráží na tom to, že jako kdyby někteří experti s touhle možností vlastně vůbec nepočítali. Čili jak vy byste to viděl? No, já to vidím, on s tím skutečně ti experti nepočítali, protože oni počítali s tím, že ta válka bude probíhat stále dál a dál, která probíhá, a že to Rusko bude pořád tak nějak trpně čekat, co ten Západ proti, jako něm, proti němu použijeme za zbraně další a další a bude se to snažit nějak odrážet, ale zase na druhou stranu tam bylo jasně řečeno, hele, jsou tady jasně definované červené čáry, byla podepsaná nová jaderná doktrína na straně Ruska a teď vlastně ten úder, to je vůbec historicky první použití střely středního doletu, nosiče standardně definované jako nosič jaderných zbraní, nosič jaderných hlavic. Viditelně ta střela, která má dosah zhruba 5000 kilometrů, může nést až 6 jaderných hlavic, protože viděl jsem ty apokalyptické záběry toho dopadu hlavic, které tam letěly v tom oblaku plazmy rychlostí kolem, já nevím, necelých 4 kilometry za sekundu, což je relativně hodně. A kinetická energie toho dopadu, jenom kinetická energie, bez těch jaderných hlavic, protože kdyby to byla jaderná hlavice, tak by tam rozkvetl hříbek na tom místě. A ta kamera by zmizela spolu s tou explozí, která to snímala. Tak ničemu takovému nedošlo. Ta devastace na té zemi bude zřejmě velmi významná, protože ukrajinská strana to nezveřejnila. A já jsem viděl jenom záběry toho místa, kam to dopadlo z Družicové před tím útokem. Po tom útoku jsem také nic takového neviděl. Ale co je podstatné, tímhletím úderem, který Rusko avizovalo dopředu Spojeným státům, je vidět, že aspoň něco pořád ještě funguje. Ten červený telefon tam někde zazvonil ve Spojených státech a řekli, hele, neštvěte nás, ukážeme vám něco, jo. Tak se dívejte, letí to tam a tam. Ale prostě došlo tady k tomuhle útoku a vtip je v jedné věci. Ten útok řekl jasně jednu věc. Jsou rozestavěné jednoznačně figurky na jaderné šachovnici. A ta jaderná šachovnice jenom se čeká, kdo udělá první tah. To znamená, kdo první udělá tah a cinkne na ty hodiny a bude se čekat, co se bude dít dál. Protože na to zareagovaly v podstatě jaderné mocnosti. Spojené státy začaly mluvit o změně jaderné doktríny. Francie prohlásila, že změní jadernou doktrínu. Británie to tak nějak jakoby nevzala do úvahy, zatím ještě příliš, i když tam to podle mě velmi intenzivně také analyzují. A také říkali, že pravděpodobně změní tu svou jadernou doktrínu. A najednou se totiž ukázalo, že použití těch jaderných zbraní v Evropě je reálný. A že řeči některých analytiků, takové ty to vysílání signálů různých, ať už se jedná o pana Vltávka, Foltýna, náčelníka generálního štábu Řehku a podobně, že to jsou jenom řeči bez jakéhokoliv obsahu.
informačního. Oni prostě opakují nějaké floskule o tom, že my jsme připraveni na válku. Nejsme. Nikdo z nás není připravený na to, že nám tady za humny začnou dopadat jaderné rakety na konkrétní cíle. On jich nebude těch cílů moc. A jadernými raketami se neplýtvá obvykle. Ale jsou to cíle důležité a významné. Některé jsou demonstrativní, jiné jsou významné. To je rozdíl. Na ty demonstrativní se používají jednoduché rakety nebo jednoduché střely, malé ráže a podobně, ale o to je horší. Když to na ty významné cíle, tam se používají skutečně už strategické systémy. Je to tady problém toho mediálního prostoru našeho je v zaplněnosti šumem. Tady je bílý šum, ze kterého prostě nemáte žádné informace o reálné situaci. Nic se nedozvíte. Jo. Je to ploché informačně. Přehlcení. A člověk, já vám řeknu jednu věc, takovou velice zajímavou. Svého času spousta lidí velice tvrdě se postavila proti Andymu Šándorovi, se kterým se znám dlouhá léta, za to, že vlastně on tam měl reklamu v rámci svého vystoupení na jaderné kryty pro rodiny. A já si říkám, tohle byl rozumný krok, nad kterým by se měli zamyslet, ale státní orgány, protože u nás se nic nepřipravuje. Rusko připravuje úkryty, ve Spojených státech připravují úkryty, Švédové připravují úkryty. A Němci, tam se hovoří o přípravě případně na válku a co by lidi měli dělat. Ale u nás nic. My teda mluvíme o válce, náčelník generálního štábu, šéf, tady premiér, že jo, a tak dále, šéfové různí, ale my nic neděláme. Paní ministrině Černochová vyzývá, ať se lidé hlásí jako na ty dobrovolné válečné aktivisty potenciální. Zajímalo by mě, kolik lidí se tam přihlásilo. Jo, protože tady my nemáme za co jít do války jako stát, jako národ, jako lidi. Někdo nám musí dát nějaký impuls, abychom byli ochotni se postavit za to svoje taky. Já vím, že to je trošičku odbíhám od toho, ale ono to s tím souvisí, protože jestliže se máme připravovat na nějakou válku, tak tomu musíme mít důvod, musíme mít nějaký podnět k tomu. Včera jsem se zúčastnil zajímavé debaty večer, kde jsme se bavili mimo jiné o tom, kdy člověk se přestane bát smrti. Jo, když se přestane bát umřít, a dospěli jsme k názoru, že tehdy, když má za co. Za svoji rodinu, za to, za nějaký majetek, za to, že vlastně, aby jeho děti přežily, aby manželka přežila. Jo, tak ano, za to stojí, to stojí za to položit život. Ale ne za to, že mi někdo řekne, hele, musíme táhnout tam a tam válčit. O tom to není. A to jsou věci, které tady chybí. A když už se rozestavují ty figurky na té jaderné šachovnici, tak my bychom si měli říct, hele, aspoň toho malého pěšce bychom si tam někde dali, a aby jsme to byli schopni co nejvíc z nás, když něco takového opravdu, nedej bože, nastane, aby jsme měli aspoň šanci přežít. No. Ale nic takového se tady neděje. Ani informačně, a už vůbec nereálně v oblasti skutečných kroků vedení státu. A to je obrovský problém. Od toho použití té rakety středního doletu jsem se asi dostal možná až moc daleko. Ale ono to s tím souvisí velmi úzce. Asi tolik. Jasné. Mně ještě vlastně napadá jen takový komentář, že tak jak se Aliance posunuje geograficky tím východním směrem, ty východní platformy, komplexy a systémy se musely tedy logicky zrychlit. No a teď jsme viděli tedy
praktickou ukázku toho, co si ti někteří experti vlastně jakoby nedokázali představit nebo nechtěli si to připustit. Takže se zase ty šance vyrovnávají právě proto, aby vznikla určitá tady ta jaderná rovnováha, která je právě tu jedinou asi garancí, že ten svět se nepoblázní do té míry, aby už potom z toho rozjetého jaderného vlaku nešlo vystoupit. Takže nezbývá, než sledovat další události. Zase si třeba o tom popovídáme, až budeme vědět více. Také doufám, že se dovíme něco více, že to dopadne dobře, abychom se mohli další a další věci dovídat a že bude ta perspektiva postupně se zlepšovat. A nebude to vypadat tak, dalo by se říct, apokalypticky, jako těch šest prstů smrti, co jsme viděli na těch záběrech, které byly uvolněné do médií. Takže pojďme se na úrovni našich expertů zamyslet, jak by to vypadalo, kdyby to byly takzvaně vlastně ostré. No, těch šest hlavic by teoreticky pokrylo bez jakéhokoliv problému celé území České republiky. Pokud by to byly jaderné hlavice. A tahle raketa by sem dostala a dokázala by zasáhnout šest cílů na celém území republiky. Ty hlavice, které byly umístěné do toho jednoho podniku, tam byly zaměřené. A ta raketa je vypustila tak, aby zasáhly ty cíle, na které byly zaměřené. Já jsem dokonce zaznamenal takový výrok, podívejte se, oni mají takový velký strach, že používají nejmodernější techniku. Ale co potom teda jsou ty rakety Storm Shadow, nebo vlastně alias Scalp, dejme tomu, možná, že uvidíme i ty Taurusy, v každém případě, a tak Attack MS, co pak to nejsou nejmodernější možné teďkom prostředky v té své váhové kategorii. A prostě, jak jsem říkal, v té své váhové kategorii, já si myslím, že právě jsou. Takže o to je to všechno zvláštnější, divnější. A jak říkám, já už na ty zprávy jenom koukám, piju tohoto kafe vlastně a jako mám takový pocit, že jsem průtokový nějaký ohřívač nebo co, protože to mnou jakoby prochází, já se ani nestačím u toho zamyslet, že když si to jako připustím, o čem tam je řeč, tak i v podstatě je to dostatečně i hrůzostrašné. Takže já přeji všem lidem dobré vůle na zemi, klid a mír a hlavně přátelé slunce v duši a těším se, pane plukovníku, že budeme zase třeba pokračovat snad i třeba u tohoto tématu a u řady dalších. Také děkuji. Děkuji za pozvání a přeji všem hezký dobrý večer. Pomaloučku se nám to naklání k té vánoční atmosféře a aspoň velkou obchody už řádí jako černá ruka.